Slova svatého evangelia podle Marka. Kolem Ježíše se shromáždili farizeové a někteří z učitelů zákona, kteří přišli z Jeruzaléma. Všimli si, že někteří z jeho učedníků jedí rukama obřadně nečistýma, to je neumytýma. Farizeové totiž a všichni Židé se drží podání předků a nejedí, dokud si pečlivě neumíjí ruce. Po návratu z trhu nejedí, dokud se celý neopláchnou. A je mnoho jiného, co přejali a čeho se drží. Omývání pohárů, čbánů, měděných nádob a lehátek. Proto se o farizeové a učitelé zákona ptali, proč se tvoji učedníci nechovají podle podání předků, ale jedí obřadně nečistýma rukama. Odpověděl jim pokrytci. Dobře to o vás předpověděl Izajáš, jak je psáno. Tento lid mě uctívá rty, ale jejich srdce je daleko ode mě. Nadarmo mě však uctívají, když učí naukám, které jsou lidskými ustanoveními. Opustili jste přikázání Boží a držíte se podání lidského. Ježíš zase k sobě přivolal zástup a řekl jim, slyšte mě všichni a pochopte. Člověka nemůže poskvrnit nic, co do něho vchází zvenčí. Ale co vychází z člověka, toho poskvrňuje. Znitra totiž ze srdce lidí vycházejí špatné myšlenky, smilství, krádeže, vraždy, cizoložství, lakota, zloba, lest, prostopášnost, závist, urážky, pýcha, nerozumnost. Všechno to zlé vychází z nitra a člověka poskvrňuje. Slyšeli jsme slovo Boží. Děkuji moc Vojtěchovi Vagajovi, knězi z Pelhřimova, za přečtení evangelia a za milou návštěvu a podporu v mé nervozitě. Pojďme se podívat na ta čtení, která jsme slyšeli. První čtení, úžasná situace, kdy Mojžíš si shromáždí Izraelce a začne jim vysvětlovat, co je vlastně základem Božího vztahu k člověku. Proč má vůbec Bůh potřebu hledat člověka, něco mu říkat, jaká přikázání, jak říká Mojžíš. A možná ještě naopak, proč má člověk potřebu Boha? Co vlastně od Boha mohu čekat? A proč by měl mít moderní člověk potřebu Boha? To skutečně není možné se současnou vědou v současné společnosti prožít život samostatně. To pořád musím být znovu a znovu závislý na nějakém stvořiteli, který to za mě překoná, to, co já nedokážu dělat. A Mojžíš říká, že Bůh nás vede k dvěma věcem. Plňte moje přikázání, abyste žili a abyste šli obsadit zemi. Přijde mi, že Bohu nejde o nic jiného, než o náš život. Aby to vůbec bylo k životu, aby to nebylo jenom přežívání. Křesťanství, tam už samozřejmě tedy navazujeme potom na židovství, křesťanství má být náboženstvím naprosto lidským v tom smyslu, že se zabývá lidskými otázkami. Že nemusím na chviličku zapomenout, že jsem člověk, na to, co mě lidsky baví, na moje lidské radosti, a odejít do kostela, kde se tady snažím od toho odpoutat a věnovat se Pánu Bohu, protože jsem přece křesťan, ale Bůh chce posvěcovat moje žití, můj život. A to obsazení země, tedy můj život v zemi, na zemi, ve občanské společnosti. Křesťanství má jít, tvořivě jít do toho, že někde stavím dům, že někoho vyučuji, že jsem nemocný v nemocnici a tak dále.
Tedy ne něco odtrženého od lidství, ale naopak, v Ježíši Kristu, který se měl vtělit, v Bohu, který se měl vtělit, toto jde samozřejmě vlastně úplně do extrému. Křesťanství musí vonět člověčinou, jak říkal pater Dvořák. Musí mě lidsky brát za srdce. Nesmí mě nechat lidsky klidnými. A pokud je to tak, že někdo žije lidský život a křesťanství ho nezajímá, tak to znamená, že my ho nepodáváme asi správně, protože lidsky to je strhující záležitost. Druhá myšlenka. Potom Mojžíš říká, když se na nás dívá někdo zvenku, okolní národy, co by ho mělo na nás zaujmout? A on tam odpovídá na tu otázku svojí. Oni, ti lidé, kteří chodí kolem nás, by si měli říkat, existuje nějaký jiný národ, kde by bohové byli lidem tak blízko, jako je náš Hospodin, nebo jako je jejich Hospodin? Čím vynikáme my? Co je naší fasádou směrem k hledajícímu nebo nevěřícímu světu? To je dobré se zeptat, co si představují lidé, že je jádro křesťanství. Ale to jádro by mělo být to, že v našich očích se zrcadlí blízkost Boha. Samozřejmě je důležité se snažit o cnostný život, o to, abychom chodili v neděli do kostela a tak dále, ale to základní je, že se s Bohem opravdu setkává. Že má modlitba pomaličku od takové té povinnosti ráno a večer, ze které se potom stejně zpovídáme, že to neděláme, začne stávat opravdovým žitím s Bohem. Kdy jdu do práce a alespoň na chvilku si vzpomenu, že ten vtělený Bůh je se mnou. Kdy se zlobím na děti nebo se snažím vychovávat a v tom nějakým způsobem se snažím, aby Bůh přebýval. Jdu spát a tak dál. Bůh jako ten, který má proniknout blízko můj život. Tak, aby to ze mě bylo vidět, aby když se někdo dívá do mých očí, tak tam neviděl jenom to, že se mračí na ty druhé, protože nevěří, protože nejsou v kostele, ale aby viděl to, že já jsem ten a že my, naše komunita je ta, pro kterou je jako základní charakteristika blízkost Boží. Poslední moment by se týkal toho evangelia, které mi přijde velmi ostré a vlastně i trošku legrační. Když si vezmu, co jim Ježíš vytýká, co pro ty farizeje bylo tak důležité, to jestli si omývají lehátka, jestli si myjou nějaké mísy, tak si člověk říká, co ti lidé měli za problémy. Ale není něco podobného právě teď, neplatí to o nás. Když se právě znovu ještě zůstaňme u toho, někdo dívá na nás, na křesťany zvenku, zaujmeme ho, anebo má pocit, že se tu bavíme o věcech, které jsou velmi podobné tomu, co řešili ty farizeové, jestli se to nebo ono umylo. Dokážeme naše křesťanství a ty křesťanské otázky prožívat a formulovat opravdu strhujícím životem nebo způsobem. Ježíš potom v tom evangeliu, které je to složité, tak se v něm nebudeme moc vrtat, on to zaciluje skutečně k srdci. Jde především o lidské srdce. A to je totiž něco, nebo možná ještě takhle, proč se to těm farizeům stalo? Teď oni věřili v jednoho Boha, v pravého Boha. Jak se jim mohlo stát to, že najednou začali řešit takové maličkosti, takové blbosti? A unikla jim podstata. No, že ta podstata se právě nedá změřit. To nedokážu nikde dát do nějaké tabulky. A ty věci z okraje, to jde. Já každému můžu ukázat, že ta moje mísa je umytá. Ale to, co se týká mého srdce, tam fakt musím být prostě v otevřenosti před Bohem. A to je velmi nepříjemný postoj. Protože to nemám ve svých rukou pevně. Protože to nedokážu spočítat, já to nedokážu vykázat, zaplatit. To je něco, co je skutečně věc vztahová. Ale křesťané nemají být křesťany míjícími mísy a lehátka, ale máme být křesťany srdce. Těmi, kteří, i když o tom často nejsme schopni mluvit,
ale poznávají hluboko někde, že Bůh je s námi. A takovým křesťanstvím nikdy nemůžeme manipulovat, ani ho nemůžeme někomu cpát, ani ho nemůžeme jim vydírat, ale můžeme druhým sloužit. A jsem přesvědčen o tom, že naše město a naše společnost právě takové kristovské křesťanství potřebuje.